Ahoj, dnes vám v krátkosti ukážu výměnu zadních tlumičů na mé Lady Hondě SV400, rok výroby 2007. Tato Honda má nájezd 75 000 a to už si zaslouží trochu změn. Zadní tlumiče jsem zvolil od firmy IS. Mají tu správnou homologaci a při vyhledávání tlumičů se mě tyto zdály jako nejvhodnější a také jsou pro Hondu doporučeny. Někomu se může zdát tato práce složitá, ale věřte mi, když máte trošku vybavenou dílnu základním nářadím, tak se nechá tato výměna provést doma a nemusíte platit drahý servis. Ve zkratce na fotkách vám ukážu, jak na to. Po zvednutí sedla máte pod sedlem uchyceny na každé straně dvěma šrouby z vrchu boční kryt. Tyto šrouby vyšroubujeme, jeden šroub je ze spoda, ten přijde také pryč a pod světlem je na každé straně taktéž jeden šroub. Na vše potřebujete křížový šroubovák, ovšem pozor, musíte vybrat vhodný nesprávným rozměrem, byste mohli poškodit hlavu šroubu a pak by se vám těžko povolovala. Vše je utaženo jenom ručně, takže nemusíte používat žádné násilí. Lehká vyšroubu a šrouby a dát si je stranou. Po demontáži bočních krytů na pravé straně máme vzduchový filtr. Je potřeba demontovat obal vzduchového filtru. Zde použijeme také křížový šroubovák, prošroubujeme šrouby po obvodu a vyjmeme výkon vzduchového filtru. Pak vyjmeme samotný filtr. Pozor! Po vyjmutí vzduchového filtru musíme ještě vyjmout gumovou hadici sání. Poté demontujeme spodní kryt vzduchového filtru. Po demontáži vzduchového filtru se nám uvolní prostor a dostaneme se na vrchní i spodní šroub zadního tlumiče. Vrchní šroub má trošku horší přístup, ale při troše zručnosti není problém tento šroub odšroubovat. To samé uděláme na levé straně. Levá strana je jednodušší, tam pod bočním filtrem máme prázdný prostor. Takže se dostaneme jak na horní šroub, tak na spodní šroub. Po demontáži zadních tlumičů vložíme nový tlumič, chytíme nejprve horní šrouby a poté zamontujeme spodní šrouby. Tím je celá výměna zadních tlumičů hotová. Pustíme se znovu do montáže vzduchového filtru bočních krytů. Pořádně zkontrolujeme, zda máme dotaženy všechny šrouby. Nemá cenu pospíchat a zapomenout někde něco nedotaženého. Mohlo by nás to pak na cestách někde pěkně potrápit. No a to je všechno, přátelé. A ať se daří.